Dobré poledne, ráno, je 10:30 a já jsem na cestě dolů do Špindlu. Dneska mám volno, včera jsem měla volno, mám také celý víkend teďka, ale včera jsem byla jenom s rodičema, prostě tady kousek na chatě, kde byli, a dneska jsem se rozhodla pro takový jako chill day. A ráno jsem si zacvičila podle YouTube Pilates, ježiš, už se odchlípla ty nesmeky, tak se to musím nasadit. Nesmeky opět nasazeny, tak snad mě nebudou padat, ale ono to je dost jakoby zledovatělý a ten sníh je dost mrzlej, takže radši jakoby furt vlastně nosím, abych to tady nějak zvládla. Ale chtěla jsem vám udělat možná takový menší update, nevím. Ale já jsem pak už v té Americe moc nenatáčela a říkala jsem si, že mě to chybí, takže bych třeba občas něco natočila. A říkám si, že tady bych vám mohla udělat takový jako třeba, já nevím, týdenní vlog a ukázat vám, jak si teď žiju. By the way, takže po Americe to jsem se vrátila v červenci 2024 jsem se vrátila. Byla jsem prostě v Česku přes prázdniny, což bylo jako super. Byla jsem na koncertě Eda Sheerana, měla jsem naplánovaný koncert Taylor Swift ve Vídni, ale ten se bohužel zrušil až potom, co jsme tam byli, jakože snažili jsme si to s kamarádkou užít i tak, že jsme tam přijeli třeba v 8 večer, ubytovali jsme se, zaplatili jsme ubytko a třeba o 10:30 nebo třeba v 10 možná už byla ta zpráva, že to teda zrušili, no, takže to bylo takový jako divný, ale tak snažili jsme se z toho vytřískat, co to šlo, aspoň z toho toiletu. No a pak jsem nastoupila normálně jako do práce. Nastoupila jsem u nás do takové menší jako firmy místní, kde jsem dělala marketing, ale nebyla to práce pro mě. Byla jsem z toho jako hodně ve stresu, jak se tam ke mně jako chovali a tak. Nebyla jsem tam šťastná, tak jsem ještě ve zkušebce skončila. A jelikož bylo tak jako před Vánocema a já jsem si z té Ameriky, abych byla naprosto upřímná, vlastně nepřivezla žádný peníze. A ještě to, co jsem měla třeba ušetřeno z mých jako nějakých brigád předtím, když jsem tam odlítala, tak jsem vlastně taky jako tam utratila za ty výlety a tak. Takže já jsem byla jako relativně bez peněz a říkala jsem si tak jako nevím, co mám dělat. A když jsem tak jako brouzdala těma portálama na prací, jakože brouzdala těma portálama s prací, tak jsem tam narazila tady jakože hotel ve Špindlu prostě hledá jenom lidi jako tam na plac, na nějaký jako bufet a to. Takže já jsem to vzala. Hele, není to upřímně úplně můj dream job, ale ta práce jako není nějak jako špatná. Mám to tam jako z ubytování, mám tam takový svůj vlastní pokojček, cítím se, jako bych byla zpátky jako na koleji. Takže prostě něco málo si tam jako vydělám, říkám si, že jsem ráda, že nejsem úplně bez peněz, jsem tady jako v přírodě, je tady sníh hezky, takže to je jako fajn. Upřímně, jak říkám, není to úplně jako můj dream job. Nemyslela jsem si, že když se teďka vrátím z té Ameriky, takže skončím jako v gastru, to jsem neměla upřímně úplně v plánu, ale bož to bylo tak, že já jsem skončila tak jako na začátku listopadu a upřímně mně přišlo, že všechny, jako když jsem našla nějaký inzerát, tak to vyplývalo, že by třeba nabírali až jako únor třeba. A já jsem si říkala, tak do té jako doby nechci být bez peněz, protože jak jsem byla v Americe, tak jakoby se to nepočítá jako práce, nebo nevím, jak to popsat, ale jakoby nedostanete žádnou podporu nezaměstnanosti. A říkala jsem si, tak buď budu jako bez peněz, anebo prostě vezmu jako práci, ze který nejsem jako, která není úplně jako moje vysněná práce, ale něco si vydělám. Takže teď jsem tady. Upřímně vůbec nevím, kam mě život zavede. Já bych ještě třeba chtěla odcestovat do zahraničí docela. Říkám si, že bych ještě třeba vyrazila na půl roku někde třeba jako na sever, jako Evropy, třeba Norsko, anebo třeba Island za nějakou prací. To klidně takhle v tom gastru. Ale uvidíme, kam mě život zavede, nebo chtěla bych se přestěhovat možná do Prahy. Who knows? Já to tomu teďka takový nechám trošku volný průběh, i když jako snažím se něco vymyslet, ale snažím se netlačit úplně na to. Tak to byl tady můj malý update a já jdu právě dolů do Špindlu, jdu tam do supermarketu do Normy, tam jsem životě nebyla ještě. A pak jsem si říkala, že bych si sedla na chvíli tam do takový hezký jako kavárny, pekárny, nevím. Je to tam moc hezký, uvidíme, ale tam je asi mít 2 stoly, tak vidíme, jestli tam bude místo. A upřímně je asi -2, takže není to úplně na to, abych seděla venku. Takže si budu dát kafe, třeba si dát nějaký dortík, nebo co tam budou mít, nebo croissant nebo něco, číst si, pak se mám v plánu vrátit. Potřebuji si poklidit můj pokojíček, on je to fakt malinký, ale potřebuji si tam poklidit a převlíknout si postel, začít na čistý povlečení a pak si pořád si číst, konečně dočíst Onyx Storm. Já jsem ji začala číst už ten den vydání, ale jsem se do toho nemohla nějak začíst, protože vždycky já mám mezi prací, jaká vždycky pracuji právě ráno, to tam jsem jako baristka a dělám jenom prostě ráno kafe a pak večer prostě dělám tak jako všechno během těch večeří, uklízím talíře nebo roznáším pití, beru objednávky
prostě co je potřeba ten den zrovna. A já mám mezi tím prostě třeba 4,5 hodiny času, což je docela fajn, ale já se tam prostě nepí. Chvilku scrolluju prostě na telefonu a já prostě v té době se jako do té knížky dokážu začíst, takže teďka už jsem třeba na 60%, takže já bych to dneska chtěla dočíst a začít stříhat ještě vlog z toho Londýna, kde jsem byla předtím, to doufám, že to vídám. Jako doufám, že tady to natáčím a ty videa vycházejí a není to tak, že to prostě jenom smažu z telefonu, což je jako velká pravděpodobnost, že se stane, ale to když tak nikdy nezjistíte, no. Ještě taková malá poznámka. Určitě mi dejte zase zpětnou vazbu, já jsem se na to ptala i v tom londýnském vlogu. Ale jestli byla zajímavá třeba tak fakt jako vlogy úplně z nejvíc basic, jako běžných dní. Protože já prostě nežiju žádný jako super exciting život. Teď jsem prostě byla po půl roce někde v tom Londýně, ale jinak prostě ani nemám moc jako finance, abych jako také někam furt lítala. Tak mě by zajímalo, jestli vás takovýhle vlogy zajímají. Mě třeba také občas se baví podívat fakt jako úplně na nejvíc obyčejný lidi, což já jsem jako, mně přijde, že já jsem prostě nejvíc obyčejný člověk. Já prostě nejsem žádný jako influencer, který jako nechodí do práce a chodí na press eventy a na kávičky, když já jako ráda chodím na kafe, to ne, že ne. Ale určitě mě dejte vědět, jestli vás takyhle vlogy zajímají. A nebo jestli vás zajímá vůbec moje kecání, protože třeba já jsem si teďka úplně říkala zase, mě bude 25 a já si připadám hodně jako stará. Já vím jako, že nejsem stará a můj život právě teďka začíná, kdyby mám po škole a tak, ale prostě v mých očích, ježiš, tak teď jsem se tak málem zabila. Jsem jakoby v uvozovkách stará s tím, jakože jsem si říkala, že v téhle době prostě už budu mít svůj byt a budu mít prostě přítele a nevím, jako Bůh ví co, prostě budu mít normálně práci, budu někde třeba na nějakém korporátu právě jako budu tak corporate girly a ono se úplně nestalo. A jsem prostě nejvíc single, co to vlastně může jako single člověk být. Prostě mě nebaví chodit na Tinder, občas tam jdu zaswipuju tam, odepíšu 2 lidem a that's it. Prostě, nevím, myslela jsem si, že můj život bude vypadat úplně tak. Tak jestli vás tyhle ty keci zajímají, tak let me know, protože já bych o tom mohla vyprávět prostě půl hodiny. Nebo mě napište třeba, co by vás zajímalo. Já bych jako chtěla třeba natáčet občas nějaký třeba jako čtecí vlog nebo něco jako o knížkách, protože to je prostě, co mě baví a čím jako trávím nejvíc času, jinak já prostě nic moc jako ani nedělám, protože jako přijde ty vlogy asi nebudou úplně zajímavý. No. Tak já už jsem narazila zpátky ke mně jakoby na to ubytování. A chtěla jsem říct, nebo jela jsem tím Skibusem, protože tady ve Špindlu jezdí zadarmo Skibus a sem k hotelu se mi zdá, že jezdí třeba 1 za 2 hodiny, tak jezdí přímo sem k tomu hotelu a nebo pak to ještě jezdí, se mi zdá 1 a tam pak musí člověk dojít třeba 5 minut, ale pořád lepší dojít 5 minut, než se drápat do toho kopce sem a to trvá většinou třeba tak z města, mě to trvá třeba 30 minut. Jenom jsem chtěla říct, jestli ty nesmeky máte, tak je fakt noste. A ještě když je máte u sebe, protože já jsem si je teďka nevzala, že jsem vystoupila z autobusu a jsem si říkala, ne, nepotřebuju je, v pohodě, to jako zvládnu. A hned jsem tam na parkovišti spadla a mám tady krvavou ruku. Jako nic se neděje, ale prasknul mě sklíčko na telefonu. Doufám, že to je jenom sklíčko, že to není display. A no, mám tady velké zranění a plus jsem tak jako spadla na bok, takže počítám, že budu mít smatřinu. No, takže dávejte na sebe pozor. A jestli ty nesmeky nemáte a bydlíte někde, kde to hodně jako klouže, nebo třeba to fakt jako namrzá, to za mě to je docela jako fajn věc. Plus to stojí, já jsem si je kupovala, že já jsem nevěděla, jestli využiju, tak jsem si kupovala úplně nějaký nejvíc basic, levný v Decathlonu. A jsou fajn, jenom občas trošku jako z té boty můžou jako spadnout, nebo jako, že se od to, jakože oni jsou taky jako jenom silikonový návleky a občas se to jako třeba z té paty jako odchlípne. Ale jako nestává se to zase tak a stále asi 250 korun. Já jsem si je prostě koupila, protože jsem fakt nevěděla, jestli využiju. Teď, když je využívám, tak bych klidně investovala do dražších, ale to jsem v té době vůbec nevěděla, jestli budu nosit, tak jsem do toho nechtěla dávat třeba 12 stovek. No, tak to dávám jenom, když tak takový tip. A nebo to třeba kupte i jako rodičům nebo prarodičům. Myslím si, že to je fajn věc a fakt jakoby ten člověk může jít jako jistěji a fakt se mě to v tom jako takhle neklouže. Protože teď jsem šla a on to byl fakt jako led, na tom byla jenom vrstvička jako milimetr sněhu a hned mě to sklouzlo. No, takže tak. Já vás zdravím z mé cesty do práce, mám to nějaký 3 minuty chůze, 4 minuty chůze, takže to je v pohodě. Doufám, že mám čip, dobrý mám, když jsem tam dostala. Předávám čip, jinak jsem chtěla dát update. Dneska už je další den a proti včerejšku konečně jsem vyčetla Onyx Store a musím říct, že byla skvělá. Bavilo mě to mnohem víc než Iron Flame.
Akorát mě to začalo bavit třeba až od 35%. Do té doby jsem se do toho nemohla začíst, ale dneska jsem to dočetla a bylo to skvělý. A nechápu, jak musím čekat další rok. Možná víc, ne další díl, to bude strašný. Ale mám tak krásný výhled, tak vám ho ukážu. Dobré ráno, vítám vás u pokračování toho vlogu. Já si myslím, že naposled jsem natáčela možná nějaký tady výhled na hory nebo něco. Ale mluvila jsem všichni o té Onyx Storm, o té knížce. A musím říct, že byla skvělá, zopakuju to, byla skvělá. Jak mě ten Iron Flame za stolik nebavil, to je ten předešlej díl, tak Onyx Storm je skvělý, akorát to skončilo na dost velkým cliffhangeru, takže už ve mně zase šrotují všechny ty jako teorie, co by se mohlo stát. A teda jediný co, tak Rebecca Jaros, to je ta autorka, tak řekla, že si chce dát teďka léto off a psát contemporary knížky, nějaký asi jakože novodobí romány, nevím, prostě nějaký romány, což ona píše, takže chce v tom pokračovat a chce si od toho dát trochu pauzu, chce být s dětma, což jako naprosto chápu a respektuju, ale ten cliffhanger byl strašný, nebo jakože nechápu to a tak se mě úplně nechce třeba čekat rok, dva na další knížku, ale tak to prostě u toho fantasy mě přijde, že to prostě tak bejvá, no, že nemůže být knížka třeba fakt jako každý rok, nebo ne častěji, no. Já jsem teda teďka už na cestě na autobus a jedu zpátky domů, že mám teďka 5 dní volno, tak jsem si říkala, že co bych tady jako dělala, nechce se mě tady být, takže jedu domů a mám v plánu si číst, mám v plánu, nevím, objednala jsem si Apple Pencil, takže bych se chtěla trošku naučit s tím. Já jsem si totiž koupila, protože jsem jako slyšela, že třeba na, jak se to jmenuje, na Sheinu, když jsem tam objednávala kryt na ten iPad, protože já jsem si objednávala ten iPad z Alzy, ale na Alze neměli žádný jako normální kryt, hezký, nebo i jako vošklový za normální cenu. Já jsem to objednávala z Sheinu a slyšela jsem, že i ty jako Apple Pencil, jako ty fakeový stylusy, tam jsou docela fajn, což nevím, možná na nějaký ty předešlý to funguje dobře, ale na ten můj mě to vlastně ani neudělalo pomalu normální jako link. Já doufám, že se tady nezabiju, protože ono trošku nasněžilo, tady třeba 2 mm sněhu, ale všechno pod tím je úplně zmrzlý, takže se to mega smeká. No, takže jsem si koupila Apple Pencil, chtěla bych se naučit trošku s tím a chtěla bych začít jako dělat, si psát jako journal a celkově třeba začít journaling, vidíme, jestli ta Apple Pencil mě do toho dovolí. Byla teda docela drahá, stála asi 3700, ale mě tento týden očekávají, teda tento měsíc budu mít narozeniny a tak jsem si řekla, že to je takový předběžný dárek ode mě pro mě a říkala jsem si, že nebudu čekat až na narozeniny, když mám teďka jakoby 5 dní volno, za první můžu z toho objednat hezky domů, vyzvednout si to a můžu to začít používat. No, tak to jsou moje tady updaty. A teď mě čeká takhle cesta dolů, protože ten autobusák je úplně až tam v tom údolíčku. Tak já už jsem zase ve Špindlu a po cestě jsem si nakoupila v Trutnově a ve Vrchlabí pár věcí, tak jsem si řekla, že vám je ukážu. V Rossmannu měli slevu na masky 2+2 zdarma, tak jsem si vzala tyhle ty 2 a tyhle ty 2. Vůbec neznám tu značku, ani jednu. A pak jsem si vzala od Myši BB Cream v odstínu 13. Protože tam měli tester a já jsem se zkoušela na ruku a byl hezky světlej a líbil se mi i docela, jako, že to je malý balení, když jakoby ono to má jenom 20 ml, což většinou mě přijde, že make-upy mývají 30, stál 189 korun, ale říkala jsem si, že by byl fajn na cestování, že to bude malá lahvička. A ještě také v lepku jsem si koupila 7 ramínek, protože chtěla mám málo. Koupila jsem si svíčku nějakou latte, také talířek, protože jsem si říkala, že se na to moc dávat řetízek nebo klíče a také misku, tu jsem si kupovala dřív. Už před týdnem, ona to byla sada 3, ale vzala jsem si sem jenom tagac jednou a zbytek jsem si nechala normálně doma u rodičů. A ještě tagac mini haul věcí z Lidlu, protože se snažím trošku teďka začít jíst zdravě, tak jsem potřeba nějaký jako zdravější v uvozovkách snacky nebo něco, takže takhle jsem si jenom nakoupila pár věcí. Protože to už jsem asi říkala, ale jak mám ty směny, jakože pracuji ráno a pak večer, a mám tam mezi tím pauzu, tak já většinou mám docela hlad a teďka jsem vždycky snědla třeba bonbony nebo chipsy nebo něco, tak teďka jsem si nakoupila i nějaké jako jogurty a tak a říkala jsem si, že se chci snažit trošku zdravě jíst. Nepočítám, že to protože na 100% to vůbec, ani neříkám, že tyhle ty věci jsou zdraví, ale jsou zdravější než to, co jsem jedla doteď, což beru jako plus pro sebe. A tady mám také normálně mini ledničku, kde můžu ty věci naštěstí skladovat. A trošku neplánovaně jsem si sem přivezla 3 knížky. Přivezla jsem si tyhle 3 knížky, které už jsem teda četla.
ale já jsem přes víkend, nebo když jsem byla doma, tak jsem přečetla Deep End od Ali Hazelwood, což je nová knížka Ali Hazelwood. Je to nový sportovní román z univerzity a bylo to šéfkys, jakože 5 hvězdiček, rovnou jsem dala, jakože a od té doby na tu knížku nemůžu přestat myslet. A tak jsem si říkala, že se sem přivezlu mý jakoby starý knížky od Ali Hazelwood, který jsem si už četla. Hypotézu lásky, Love Hypothesis jsem četla asi možná i 3krát, ale tyhle ty dvě jsem, ale Love Theoretically a Love on the Brain jsem četla jednou každý. A říkala jsem si, já prostě jsem dát teda reading, pak si ještě chci objednat Not in Love, kterou jsem četla minulý rok. A pak si říkám, já se snad dám znova jakoby rereading toho Deep End, protože to bylo fakt skvělý. Je to, jako ta chemie mezi těma hlavníma postavama je fakt jako skvělá, ta komunikace mezi nimi je skvělá, je to víc spicy než ty předešlé knížky, jakože ono se tam řeší lehce takový jako lehce BDSM, ale není to nic jako crazy a oproti i ostatním jako knížkám, jako spicy knížkám, tak to pořád není jako zas tak spicy, ale je to nejvíc spicy knížka od ní a moc doporučuji. Já doufám, že to brzo vyjde v češtině, aby si to mohli přečíst prostě všichni, když neumíte anglicky. Ta angličtina tam není těžká. Zase to v prostředí univerzity, je to na Stanfordu a jsou to i studenti medicíny, nebo oni to jako pre-med, jakože studium, jakože budou studovat medicínu. No a je to sportovní román, on je plavec, ona je skokanka do vody a mám k tomu i příspěvek na Instagram, tak vám ho když tak dám, tak je screenshot a určitě se mrkněte, můžete se tam podívat i na všechny ty tropes, nevím, jsou to tropy v češtině, doufám, tropes a určitě si to předejte na váš TVR, protože to bylo skvělý. Takže to jsem si přivezla tyhle ty 3, abych si tady mohla dát teda reading. Uvidíme, jestli to stihnu tenhle měsíc, příští měsíc, hard to say. Ale když tak to zase odnesu zpátky, ale trošku nečekaně přázu se tady. Já se tady nesnažím jako kumulovat ty věci. Já jsem si vždycky, když něco třeba přivezu, třeba mikinu, tak jinou odvíz a takhle i s těma knížkama. Já jsem předtím si jednu odvezla. Ještě tady jednu, co jsem nečetla, ale říkala jsem si, že když už ty knížky mám, takže si je chci přečíst fyzicky a ne na Kindlu, protože tyhle ty jsem si koupila až potom, co jsem to četla. Ještě jsem to nečetla fyzicky a tohle jsem jednou četla fyzicky, to jsem si koupila ještě v Americe, když jsem byla. A ještě vlastně jedna věc, co jsem si koupila, tu jsem si teda už koupila, nebo objednala jsem si ji předtím, než jsem odjížděla teďka domů. A to je ne iPad, ale koupila jsem si tu Apple Pen. Já jsem měla nějakou jako obyč tušku takhle z toho, z Sheinu. Ona měla jako dobrý recenze, ale na ten můj iPad to asi nefungovalo, protože všichni se tam hrozně chválili, že to je fakt jako, že to funguje. Mně to nefungovalo, takže já jsem si koupila Apple Pencil Pro, protože iPad Air podporuje i tu Pro. A možná jsem si mohla koupit to C, jakože upřímně tam jenom píšu nějaké jako poznámky. Já jsem tam tak jako journal jsem si začala dělat. Chtěla bych si tam dělat jako nějaký journal, bych si chtěla začít psát jako deník. A na to jsem asi tu Pro nepotřebovala, ale jsem si říkala, že když už to podporuje, takže si to koupím a koupila jsem si to jakoby k narozeninám, protože budu mít za 2 týdny narozeniny, tak to je takový jako dárek ode mě pro mě k narozkám. No, takže to je ještě taková jedna věc a jináč, když vypadá můj iPad a kryt mám normálně, jakože ten kryt se mě mega líbí, hezký, růžový a ten kryt je normálně z Sheinu třeba za 250 Kč.